První sobotní víkend roku 2024 patřil opět všem nadšencům severské kombinace. V Harrachově totiž proběhl další ročník mládežnického poháru Youth Cup. I letos trápili organizátory nepříjemné přírodní podmínky. Zatímco loni byl akutní nedostatek sněhu, nyní byl v Krkonoších silný vítr a i přes různé komplikace nakonec závody jak v sobotu, tak i v neděli proběhly. Je to už asi 6. ročník, který tady pořádáme v Harrachově a letos se sešla opravdu pěkná konkurence z nějakých 130 dětí a mládeže ze 13 zemí světa. A většinou ty závodníci, kteří se představí na Youth Cupu právě tady v Harrachově, postupně během dalších 5-7 let se začnou ukazovat ve světovém poháru. To znamená, je to takový ten start na mezinárodní scéně. A krásně to bylo vidět třeba na děvčatech, kteří jezdí světový pohár ženský, tak všechny si tady prošli harrachovskými závody. I ty kluci, kterým je teďka 22, tak už začínají jezdit vyšší soutěže ve světovém poháru. Takže je to vždycky ten vstup do té brány vyššího levelu a máme tady Rakušáky, Němce, Noráky, Finy, naše závodníky, Slovince, takže opravdu ta špička, která se tomu věnuje, tomuto sportu, je tady. Zatímco loni jste hodně bojovali s nedostatkem sněhu, jak to vypadalo a vypadá letos? No určitě na začátku prosince ta předpověď byla optimističtější, napad sníh, dokázali jsme i na stříka připravit můstky, nakonec při té vánoční oblevě opravdu hodně sněhu zmizelo, naštěstí dostatečná zásoba sněhu na můstkách nám umožnila kvalitně připravit skokanský areál a opravdu velké poděkování za to, že to tady takhle zmákli. Vzhledem k běžeckým okruhům to bylo trošku složitější, ale na druhou stranu se nám povedlo využít příhraniční spolupráci s areálem v Jakušicích, což je asi 5 km od Harrachova a nabízí se tady dlouhodobější spolupráce, protože tam vybudovali opravdu moderní areál a vypadá to velice dobře a pro druhý den jsme využili standardní tratě v Harrachově, kde máme depozit nějakých 800 metrů, což pro tuto kategorii stačí na aspoň krátký okruh kvalitní. Nedělní skokanskou část dost zásadně ovlivňoval vítr, i proto nakonec bylo zrušeno provizorní kolo a sdruženáři a sdruženářky skákali pouze jednou, a to závodní kolo. My nyní sledujeme kategorii mladších dívek, kde startovalo 15 závodnic a konkrétně tato s číslem 3 byla jedna ze 2 Češek v této kategorii, Barbora Štěpánková, ročník narození 2009. Konkrétně skočila 55 metrů, dostala za to 73,5 bodů a obsadila 10. místo. Tady vidíme už druhou Češku v této kategorii s číslem 14, Julii Ošmerovou, také ročník narození 2009. A tenhle skok byl dlouhý 55,5 metrů, dostala za něj 74,6 bodů, nakonec toho bylo 9. místo a ztráta na první příčku do běžecké části 1 minuta a 9 sekund. No a tady už sledujeme závodnici s číslem 8, Kiru Mariu Kapustíkovou ze Slovenska, taky ročník narození 2009. A její skok byl nakonec dlouhý 65 metrů, 97,5 bodů, celkově první místo a náskok před druhou Slovinkou Brankovičovou 9 sekund. Mohlo to být lepší, odraz se mi nepoved, bylo to pozdě a tržený vrškem, takže to mohlo být určitě lepší, takže to bylo špatný pro mě. A jaké vidíte své šance do té druhé části běžecké? Tak ty holky jsou dobrý, jsou mnohem lepší jak já, ale určitě to nevzdám, poběžím jak můžu a snad to bude dobrý. Jak hodnotíte ty dnešní podmínky? Tak dneska to teda bylo horší jak včera. Bylo to zmrzlý a foukalo hodně, dozad i doproti, ale víc dozad. Takže já jsem ten let neměla moc klidnej, ale nějak jsem to dala. Pokračujeme kategorií mladších chlapců, ve které se představilo celkem 52 závodníků a z toho hned 10 mělo u svého jména českou vlaječku. Jedním z nich byl i s číslem 63 Marek Hradil, ročník 2009. A ten i s obtížemi nakonec skočil 66 metrů, dostal za to 98,7 bodů. Bylo z toho 5. místo a ztráta na čelo 26 sekund. A tady vidíme s číslem 73 dalšího Čecha Jiřího Kubaláka, další 2009, který se odrazil z nájezdového okna číslo 22. Nakonec toho bylo sice jenom 65 metrů oproti Marku Hradilovi, ale díky
dopadu, za to dostal 101 bodů, tedy 4. místo a na prvního ztráta 19 sekund, tedy vidíme s číslem 69 Nora Jørgena Furfjorda, další 2009, velmi silný ročník. A ten doletěl do vzdálenosti 67 metrů, dostal za to skoro 108 bodů, jasné první místo a náskok na druhého Němce Zajdla 11 sekund. Šel jsem tak spíš skoky na jistotu, abych mi to nepokazil. A jsem spokojený, myslím, že jsem uspěl. Jak třeba hodnotíte ty dnešní podmínky, ve kterých se skákalo? Tak já jsem rád, že byla zima, nebylo teplo, takže sníh byl tvrdý. Každopádně ne každý to má rád. Mně to svědčilo a jsem rád za dnešní podmínky. Jak vidíte pak tu druhou část běžeckou? Já si myslím, že to mám naskočený dobře, k tomu ještě podmínky, sníh je tvrdý, mám to radši, jak už jsem říkal. Věřím si, myslím, že by to mohlo být i dobrý umístění. Posouváme se do druhé poloviny skokanské části, v níž nejprve startovaly starší dívky, kterých se přihlásilo pouze 6, mezi nimi i 2 Češky. Tou první byla s číslem 84 Karolína Horká a ta skočila 44 metrů, dostala za to 43,3 bodů, bylo z toho 6. místo a ztráta na první závodnici 2 minuty a 24 vteřin. No a tady už vidíme druhou Češku v této kategorii, Natálii Nejedlovou, je to ročník 2008. A ta skočila 59 metrů, dostala za to přes 82 bodů, obsadila 3. místo a na vedoucí závodnici ztrácela před běžeckou částí 27 sekund. No a tohle už je vítězka po skokanské části s číslem 85 Italka Ludovica Del Bianco, ročník narození 2008. Ta skočila 62 metrů, dostala za to přes 91 bodů a před druhou Švýcarkou Belcovou měla náskok 7 sekund. Mohlo to být určitě lepší, ale dneska ty podmínky jakoby větrnostní nebyly úplně nejlepší. Foukal nám vítr hodně dozad, ale jako jsem spokojená se skokem. Jak to vidíte v běžecké části? Já tady nejsem úplně kombiňák, já jsem skokanka, takže je to pro mě taková příprava na juniorskou olympiádu v Koreji, abych vlastně pomohla týmu Káje Horký, že tam je sama, takže je to pro mě spíš taková příprava. Kategorie starších chlapců se nedokončila. Nejprve totiž zažil nepříjemný pád Rakušan Moritz Kritzmayer, nakonec areál opustil podle prvních zpráv bez vážnějšího zranění. Ukrajinec Denis Pilipčuk s číslem 29 už takové štěstí neměl a se zraněným pravým kolenem odjel do nemocnice na vyšetření. Závod této kategorie byl tedy předčasně ukončen a výsledky do běžecké části se použily ze sobotního provizorního kola. Tady už vidíme přípravu před odpolední běžeckou částí, tedy konkrétně vítěze skokanské části s číslem 1 Jørgena Furfjorda z Norska, který měl tedy 11 sekund náskok před svými pronásledovateli, například tedy před Němcem Nikem Zajdlem, který se myhl. A tady už vidíme Jiřího Kubaláka, který těsně po startu už se posunul na 3. místo před Němce Anjana Obermajera. A s číslem 5 tady vidíme Marka Hradila, který si za zády ještě veze s číslem 6 Estonce Roberta Tedera. Tady už vidíme nájezd do posledního kola, jak už bylo zmíněno, v Harrachově panovaly opravdu zimní podmínky, bylo tam -7 a v té zatáčce před Jiřím Kubalákem upadl Němec Lenard Haške. Nakonec to Jiří Kubalák zvládl, tady ještě vidíme vzadu stále Marka Hradila, který si celou dobu vezl za zády Estonce Roberta Tedera. A tady vidíme stoupání za startem, kdy už je Jiří Kubalák druhý za Jørgenem Furfjordem a snaží se tohoto norského závodníka dostihnout. A tady už vidíme finish, ve kterém nakonec Jiří Kubalák malinko zaváhal. To znamená, že končí druhý za Jørgenem Furfjordem, který nakonec zvládl tenhle závod odjet start cíl. A tady Marek Hradil uhájil 5. místo před Estoncem Robertem Tederem. Jsem velice spokojený, ale
Na to, jaká je to trať dobrý. Každopádně jsem měl trošku problém předbíhat. Taková uší trať, jsem zvyklý trošku na širší. Předbíhání lidí je trošku těžší, ale já jsem spokojený. Jinak jak vlastně se na té trati běželo, vypadá to dost zmrzlé, tak vám to třeba vyhovuje, nebo naopak jste radši na měkčí? Mně vyhovuje tvrdá trať, nemusím moc měkký, já mám trošku vyšší váhu a pak se do toho propadám, nemůžu zabrat do hůlek. Dneska vyhovovalo mi trať. Dobrý. A co vlastně chybělo na to první místo, protože v tom cíli to z začátku vypadalo dost natěsno. Já upřímně nechyběly ani síly, ani jako spíš taktika. Mohl jsem si vybírat trošku lepší trasy, jak předbíhat lidi. Myslím, že to rozhodně mohlo padnout to první místo, ale nedá se nic dělat, někdy příště. Vzhledem k nízkému počtu starších dívek startovaly jak ty mladší, tak ty starší dohromady. Tady vidíme s číslem 61 Kiru Mariu Kapustíkovou ze Slovenska, která vystartovala s číslem 81 s Italkou Ludovikou Del Bianco. A tady už Natálie Nejedlová, která ztrácela na vedoucí Del Biancovou 27 sekund, ale je potřeba říct, že ona je čistě skokanka. Loni tady sice vyhrála s přehledem skokanskou část, ale pak v té běžecké části od to vedení přišla. Tady vidíme stále vedení Ludoviku Del Biancovou z Itálie. Za ní už je Slovinka Masta Linkozar Brankovičová, která se dokázala dostat do čela. A tady vidíme s číslem 69 Julii Ošmerovou, v tento okamžik na 8. místě. Vezla si tam sebou spolu 2 Němky a tady 10. Barbora Štěpánková, která se snažila dojíždět právě jednu z těch Němek na trati s číslem 68 Piu Štycovou. Tady už vidíme průjezd do dalšího kola ve vedení Slovinka Masa Linkozar Brankovičová v té mladší kategorii, v té starší stále Ludovika Del Biancová z Itálie, ale už tam má za sebou natěsno Julu Belcovou ze Švýcarska. Tady projíždí Natálie Nejedlová na 3. pozici společně s Leoní Rungaldierovou z Itálie, která byla v ten okamžik 3. Tady vidíme 5. Piu Schneiderovou, za ní Julie Ošmerová už na 6. pozici a za ní další Pia, tentokrát Lohová s číslem 66. A zatímco ta mladší kategorie dívek byla na čelní pozici jasná, tady vidíme přímý souboj o 2. místo, kdy Leonie Rungaldierová ujíždí v kopci Norce Ingrid Gressliové a získává docela důležitý náskok. A tady vidíme další přímý souboj o 4. místo. Kira Maria Kapustíková s číslem 61, Jimka Pia Schneiderová a za ní Julie Ošmerová na 6. pozici s číslem 69. Ve finiši už to bylo všechno jasné. Leonie Rungaldierová si jela pro jasné 2. místo, za ní Ingrid Gressliová z Norska pro 3., protože Slovinka Brankovičová vyhrála s přehledem. A tady vidíme už závěrečný finish, kdy Pia Schneiderová nakonec dojela 4., za ní Julie Ošmerová nakonec 5. a Slovenka Kapustíková 6. A tady vidíme velký úspěch pro Natálii Nejedlovou, jak už jsem zmiňoval, ona je čistě skokanka a dokázala to své 3. místo uhájit a vybojovat 3. místo pro ní velmi důležité a také z něj měla obrovskou radost. Tak takhle vyhrávají skokani! Vůbec jsem to nečekala, protože já neměla jsem moc letos naběháno, byla jsem tak 5krát na běžkách za tuhle zimu, a takže to bylo hodně příjemné jako překvapení pro mě. Kde se podle vás ten závod zlomil, že jste víceméně i třeba věřila, že nakonec to 3. místo dokážete urvat? V posledním kopci nahoru už jsem tak jako běžela nahoru a říkám, to už nikoho necítím za sebou, tak už si věřím, že to dám, tak jsem to pak tam z toho kopce rychle nějak dala, abych zvládla pak i tu poslední cílovou rovinku a vůbec jsem to nečekala. Mohlo to být lepší, hrozně jsem vymrzla na trati, byla na mě strašná zima. Přemýšlela jsem, jestli si vůbec mám brát kombinézu, protože tady na startu už jsem věděla, že mi to asi nebude úplně dobrý, takže je to trošičku takový, že jsem asi mohla zajet líp, no, kdyby mi bylo větší teplo. Podle výsledků ze sobotního provizorního kola startoval jako první Ukrajinec Ilja Čebolda s 3sekundovým náskokem a tady vidíme už skupinu pronásledovatelů, hlavně s číslem 6, jeden z favoritů závodu Lukáš Doležal a tady s číslem 9 už startuje také Jan Kabeláč na 9. místě.
Po startu vlastně všechno probíhalo beze změny. Vedl Ilja Čebolda, za ním Karel Pastarus z Estonska, třetí Nor Alvin Le. Opodál vidíme Němce Arné Holfelda, Rakušana Piuse Gittla a s šestkou Lukáše Doležala. A vzadu tady vidíme Jana Kabeláče, který se snažil osamocen dohnat tu plně skupinku na čele. Tady už vidíme průjezd do dalšího kola, kdy už vedl Nor Alvin Le před Karlem Pastarusem a Iljou Čeboldou. Lukáš Doležal společně s dalšími dvěma závodníky už tuhle vedoucí skupinku dojel a tady vidíme ještě Jana Kabeláče, jak se stále snaží dojet tu skupinku teď už vedoucích 7 závodníků. No a během závodu se to vyvinulo tak, že ve vedení byl s číslem 7 nakonec Rakušan Lukas Mühlbacher. Těsně za ním Lukáš Doležal s číslem 6, který pomýšlel na vítězství po sobotním závodu a loni zde vyhrál jak sobotní, tak nedělní závod. Bohužel v tomto stoupání si přišlápl hůlku a ztratil cenné vteřinky v tomto souboji, no a taky kvůli tomu nakonec Lukas Mühlbacher vyhrál před druhým Lukášem Doležalem, který z toho neměl radost. No a tady vidíme Jana Kabeláče, který nakonec uhájil 4. místo, dokázal se vypracovat z té 9. pozice takto nahoru. 5. skončil Ukrajinec Rostislav Kyraščuk. Bohužel nejsem spokojený. Teďka fyzicky se mi zdá, že na tom jsem líp než třeba minulý rok nebo prostě na začátku sezóny, ale myslím si, že pojedu takticky. Bohužel jsem tam spadnul v kopci, takže mi to nevyšlo, ale nevadí. Jinak vy, kromě tady Youth Cupu, jste startovali na Alpen Cupu. Jaký je to porovnání s tím pohárem? Alpen Cup je určitě jako mnohem větší konkurence. Bohužel jsem tam byl nemocný, takže se mi nejelo dobře moc. Fakt jsem se z toho docela dlouho dostával, ale myslím, že už jsme na správné cestě a už jsem jezdil se dobře, takže tak bych to řekl. Já jsem určitě spokojený za tenhle víkend, předvedl jsem podle mě dobrý běžecký výkony, na tom úzku to taky bylo zlepšení, takže já jsem spokojený. Když mě předjížděl vlastně závodník s číslem 11, tak určitě mi pomohlo, že jsem se vyvez vlastně poslední kolečka za ním a díky němu jsem vlastně, spolu jsme předjeli ty 2 před náma. Zatímco seniorským sdruženářům se obecně příliš nedaří, mládež sbírá úspěchy. Jen v nedělním programu Youth Cupu získali sdruženáři a sdruženářky z Česka dohromady 2 druhá a 1 třetí místo. To je pro nás největší výzva, protože opravdu si ty kluci, který teďka jim je 25, tak si prošli v těch juniorských kategoriích skvělýma výsledkama v juniorských soutěžích. Povedlo se vždycky tak na půl ten přechod a teď máme zase další 2 super kluky a je to pro nás teďka opravdu nejvyšší cíl, aby jsme dokázali je přenést přes to juniorsko-seniorské rozhraní, aby byli schopní ve světovém poháru podávat vysoce nadstandardní výkony a dostali se do té užší špičky. Ty teďkonc junioři, ty jsou na tom dobře, holky teda na tom jsou bídně trochu, ale furt jsou jako dobrý. No a teď nám skončil Portik a už tam jako moc těch starších není, no, takže to je škoda. Snad jich bude hodně, no. Já nevím, nepřijde mi to úplně ideální. Doufám, že se to zlepší, ale moc tomu nevěřím. Chtěl by to trošku víc jako práce k tomu a nezbývá jen doufat. Dlouhodobým tématem jsou v Harrachově chátrající můstky. Po letech to vypadá, že by se areál konečně mohl dočkat rekonstrukce a ta by se v budoucnu mohla týkat třeba i Mamutího můstku. Teď opravdu se už uskutečnily konkrétní kroky, mělo by to spadat všechno pod klasický areál Harrachov a jak město Liberec, Liberecký kraj, Svaz lyžařů, vlastně i tady bývalá OPS, která se stará o skokanské můstky, všichni teďka táhnou vlastně za jeden provaz a mělo by se na jaře začít s rekonstrukcí můstku HS 142, což je velký můstek vedle toho Mamutího můstku, kde by se v těch následujících 2 letech mělo dosáhnout toho, že tady budou opět závody nejvyšší kategorie. Já si myslím, že by to byl velice dobrý nápad, protože spousta Čechů je ochotná určitě se jít kouknout případně třeba na lety, které by mohly být na Mamutím můstku. A pro nás, jako pro mladší skokany, je to strašně dobrý zázemí a strašně se to ocení a dá se to pak jako vidět na mezinárodních velkých závodech, kde můžeme být jako konkurenceschopní. My jsme přispěli, myslím, že nějakých 15 000, že jsme přispěli na můstky, aby jsme pomohli a doufám, že brzo tady se budu dívat i na lety vlastně, nějaký třeba na Mamuťáku.
Tak takový byl Harrachovský Youth Cup 2024. Jestli se příští závod uskuteční už na zrekonstruovaných můstcích a třeba i s novým zázemím, se dozvíme zase až za rok. Do té doby se mějte krásně a u Severské kombinace zase nashledanou.